Kleber Crystal PHP 3 je zimní pneumatika pro osobní vozy a bude vyhovovat všem řidičům, kteří kladou důraz na poměr ceny a kvality. Kleber navíc patří pod značku Michelin a díky tomu si sebou nese všechny její kvality, včetně vysokého kilometrového průběhu. Šípový design spolehlivě prořezává vodní film a zabraňuje aquaplaningu, zatímco množství hran a drážek poskytují dostatečnou trakci na jakémkoliv povrchu. To vše navíc za víc než dobrou cenu.